Dobrý večer, nacházíme se na Star Dance na druhém večeru. Jak se vám dneska tancovalo? Příšerně, to bylo, pro mě to bylo peklo, mě je fakt jako zle, jako zdravotně zle. Slyšeli jsme, že jste nemocná. Covid to teda není, díky bohu, ne. Ale zvládla jste to, vůbec to nebylo poznat. Bylo to poznat a přežila jsem to. Já ráda nazývám věci pravými jmény, takže tak. A měla jste sebou dneska svého talismana, svého z vesmíru skřítka? Ano, měla jsem Eva, měla jsem všechny čáry Máry, posílalo mi energii X kamarádek, čarodějek a díky tomu to vůbec proběhlo. A taneční partner spokojený s výkonem? Tak jak říkala Simča, týden jsme nebyli na tréninku, takže jako spokojený určitě jsem to, co jsme předvedli dnes, když jsme týden netrénovali, ale jasně, že to může být vždycky lepší, kdyby jsme třeba týden trénovali, bylo by to zase jiné, že teď se třeba už soustředí na příští týden a doufám, že Simči bude líp a že se připravíme. Jo. A co budete příští týden tancovat? Tango. Mě necháme napínat, ne? Aha. Tak tango. To rozradilo. Nevadí, Simča je tak napínavá, že až nedočkává. Já jsem nedočkává, už se na zkuševnu. Těšíte se na tango, máte radši standard než latinu? No překvapivě jo, překvapilo mě to. Myslela jsem si, že to budu mít obráceně, ale překvapivě jo. A dneska se poprvé vyřazovalo, jaké to bylo tam stát? Bylo to příšerný. Myslela jsem si, že to budu brát s větším nadhledem a musím říct, že je to velmi nepříjemný pocit být mezi posledním prostě. No, to je hodně zvláštní, no. Dvěma párama. Takže tenhle týden zase budou probíhat tréninky standardně. Takže se můžeme teď těšit na špičkový tango. No, se uvidí v pondělí. Půjdu v pondělí k lékařce a udělám všechno pro to, aby jsme se co nejvíc přiblížili normálnímu tréninkovému rytmu. Po tom výpadku. A kdybyste měli, já nevím, divákům u obrazovek skázat, ti, co vlastně netančí a potom vidí ten tanec a říkají si, ti to měli zatancovat, tak co byste jim skázali? Já hlavně si myslím, že by lidi prostě měli tancovat a hotovo, že prostě tanec je úplně jako základní jako pohybový způsob, jak vyjadřovat city, emoce, lidství a lidská duše, lidská bytost, tanec potřebuje. A já si myslím, že většina problémů našeho světa je z toho, že netančíme a nespíváme společně. Já si myslím, že už jen ta sledovanost toho pořadu ukazuje, že lidi tanec mají rádi, mají přesně. Rádi hudbu a to je to důležité, že ta kultura tady furt žije po tom covidovém období. Tak. A už jste vlastně na tréninku, vlastně trénujete 2-3 měsíce, už jste stihli aspoň trošičku naťuknout všechny tance? A jestli ano, který je váš nejoblíbenější? To ne, to zdaleka ne. Zdaleka ne. Tak ty první 3-4 tance nějak jako více naťuknout nebo projít si, ale člověk jako nemyslí asi v druhém díle na 10. díl, že jo, kde bude tančit nějaký freestyle nebo zvlášť něco. Zvlášť po tom, co jsme zažili tohle. Tanec, takže si myslím, že je důležité teď se soustředit z týdne na týden a jak už to potom přijde, tak prostě budeme na tom sále i spát, no, když tak. A váhala jste, když vás oslovili, nebo když se vám ozvala Česká televize, tak jste řekla, jo, hned jdu do toho? Já jsem přijala pozvání až na potřetí, bylo to i na základě nějakého jako snu a čekala jsem vlastně na správný načasování a to se mi jenom potvrzuje, že došlo ke správnému načasování, protože tančím s Martinem. Takže výběr tanečního partnera, jednička s hvězdičkou? To neexistují hvězdičky a podtržený a jedničky takový, aby vyjádřili, jak moc jsem šťastná, že jsem právě s Martinem. Pojď. Tak vidíme, že to je oboustranné. Yeah. Myslím, že to je to nejdůležitější na téhle soutěži si sednout a to přátelství nám vydrží, že jo, na celý život třeba. No. Tak moc děkujeme za rozhovor a budeme se těšit na tango a budeme držet palce. Děkujeme. Děkujeme, hezký večer. A vezmeme to zase tady z téhle z té strany pro malinku a pak nám řeknete, jo? No, aha, dobře. Tak a vede to stále, jo? Tak a jste mírně doprava a mírně... Vezmu to odsaď, jo? Jdeš se mnou, jo? Martine, čekuješ mě, jo? Tak a palinku. Teď na prostředku. A tady dobrá. Tak a ještě zpátky, ještě zpátky. Tak ještě zpátky. Ty. To jsem já, přesně, děkujem. Ty. Tak vás mám oba očima. Tak si děkujeme.